Kilometry Jiřího Ješka. Kilometry Jiřího Ješka i dnes v tradičním složení ve vysílání radiožurnálu Sporta, později taky ve všech podcastových aplikacích. Martine Charváte, vítám tě, hezký den. Hezký den všem. Jirko Ješku, si tu s námi taky. Dobrý den i tobě. Mám radost, krásný den. Hned na úvod musíme říct, že dnešní kilometry budou trošku výjimečné, protože možná do nich bude vstupovat taky kolega, nebo možná určitě do nich bude vstupovat kolega Mirko Vasič, který společně s Lukášem Krpálkem je na mistrovství světa a tenhle český dvojnásobný olympijský šampion bojuje na mistrovství světa, takže vstoupí živě určitě Mirko Vasič se svým komentářem. No ale uvidíme kdy, tak do té doby si zatím budeme povídat, snad dá se říct nerušeně. Martine, Charváty, začneme Girem d'Italia, asi se to nabízí. Začneme Girem d'Italia, minule jsme o něm mluvili jen trochu, protože náš minulý host, olympijský vítěz v cross country horský hor kol Jaroslav Kulhavý, uh, Není můžem, který v současnosti stíhá úplně sledovat Giro d'Italia. Říkal, že viděli jen úvodní etapy, ale to nám samozřejmě nebrání v tom, abychom se Giro věnovali. Pokud vy, kdo nás posloucháte, se chcete zapojit, tak číslo do studia je 221 552 222. Jak ty vlastně, Jirko, stíháš sledovat Giro? Teď už jsme vlastně ve druhé polovině závodu, no v poslední třetině závodu. Musím se přiznat, že to stíhám v takzvané offline módu, protože jsem neviděl ještě ani jednu z těch 17 etap, které proběhly a ta 18. nám tady ve studiu sice běží na obrazovce ale já fakt to nestíhám, protože teď díky podzimní Stardance musím stihnout všechno, co normálně dělám po celý rok, tak to musím stihnout během jara. Takže pracuju teď strašně moc, abych si pak mohl užívat pouze taneční kroky a taneční kreace. Předevčírem jsem se dozvěděl, že budu tančit s Lenkou Norou Návorkovou, takže mám obrovskou radost, protože to byla moje volba číslo jedna, strašně jsem si to přál. A tady je vidět, že když si člověk něco opravdu přeje, že se to může splnit, takže tím jsem asi podle mě vyhrál veškerý, uh, veškerý věci, které jsem během Stardance vyhrát mohl. Teď už to bude asi jenom horší se mnou. Teď tě tam s Karlem podržíme v té soutěži hodně Dobře, dlouho. Dobře, děkuji <laughs> moc. Bude... Hlavně psychicky doufám teda. Budete mý trenéři. No ale právě proto, že prostě teďko hodně pracuju a musím stihnout spoustu věcí do toho léta. Pak ještě vlastně my tři uh, všichni jedeme do Paříže na čtyři týdny na olympijské hry, což je zase další krásná výzva a krásná meta tohohle roku, takže o to dřív já musím stihnout všechno. Nicméně, abych se vrátil k tomu džiru, samozřejmě to sleduju, sleduju to večer ve výsledcích, sleduju takové ty short, short videa z těch různých etap a musím přiznat, že mě to i takhle baví. Já, mě zajímá váš názor, jako tahle ta dominance tady je Pogačara, který vlastně po 17 etapách už vede s náskokem 7 minut 42 vteřin do dneška. Dneska to možná zase trošku navýší. Tak někoho to třeba jako nebaví, ale já si myslím, že to je prostě nádherný, když někdo takhle dominuje ve svém sportu. Tak začni, karlety jako obdivovatel tady. To jsem chtěl říct, no ne snad obdivovatel, ale tak dobře, fanoušek, dejme tomu, jo, um, ano, obdivovatel, fanoušek tady je Pogačara. No, i já se bavím. Já jsem nečekal, že to bude vypadat jinak. On málo kdo čekal, že to bude vypadat jinak. A mě to nevadí. Ono to vlastně jenom podporuje ty papírové předpoklady, které před Jirem byly. Bohužel, prostě tady tady Pogačar vlastně nemá nikoho v té své váhové kategorii, pokud jde o jezdce na to celkové pořadí. Geren Thomas, který loni téměř Giro vyhrál, přišel o něj vlastně až v té poslední horské časovce, tedy s Primožem Rogličem, tak je zase o rok starší a prostě ten výkonnostní rozdíl mezi jím a Pogačarem tam je. No a nikdo z těch dalších vlastně Prostě to tak, je to přesně tak, jak jsme, si to, jak jsme si to malovali, že to bude vypadat. Já chápu, že z toho někdo může být smutný. Mě to ale bavilo. Mě ty etapy bavily vlastně do tečka, závodí se. Je pravda, že mi přijde, že i samotní jezdci někdy jsou z toho trošku až snad zmatení, že ty stáje jako přesně nevěděli, co mají dělat, protože přesně už v hlavě je, tam přesně to dvojí, nevšímejte si ho. My už ho nehoníme, pokud jde o čas, jako by tu nebyl, no ale on tam pořád je. Takže každá etapa, která končí jedním stoupáním a oni si toho pogačara dovezou všichni společně pod ten kopec, no tak jako neodvratně končí tím, že on jim v tom kopci ujede. Všichni to vědí a já bych to nechtěl vnímat jako kritiku tohohle jednoho člověka. Mně by to přišlo snad až jako nefér mu vyčítat, že chce vyhrávat. On je přeci profesionální závodník, je mimochodem velmi dobře placený, má svůj tým, svoje sponzory a nedávalo by smysl, aby on někomu jinému daroval etapy. No takže přijde mi, že je to tak, jak jsme čekali, jenom chápu, že to někoho může třeba. Když se na to dívá, ta dominance jednoho závodníka asi není zdravá v žádném sportu. Já s tebou naprosto souhlasím s tím, že bych potrhl, že vlastně ono by to mohlo být ještě výrazně nudnější, kdyby tady pogačer nebyl tím stylem člověka nebo tím typem člověka, který do toho závodu půjde i v vlastně skoro až nesmyslných situacích, kdyby si on mohl hlídat svůj náskok, ale on se stejně rozhodne, oltok proč si nezazávodit, že tak já do toho stejně půjdu. A máme tady sport, a proč ne? Já stejně mám tady nějaké riziko, že spadnu, mám tady nějaké riziko, že vyplít vám více sil, než bych měl na tuhle etapu obětovat, ale já to prostě zkusím a budu závodit. Což podle mě to Giro dělá lákavější z toho celkového pořadí v uvozovkách, lákavější, než by bylo, kdyby tady Pogačar jel čistě podle budíku. Hmm na další jakoby jeho obhajobu Vlastně té dominance je to, že samozřejmě on má za sebou tým, nejenom těch závodníků, kteří ho podporují při, té, při tom závodě, při té etapě, ale obrovský realizační tým. A ono každé vítězství je vlastně i dárek a poděkování těm lidem, kteří stojí za vámi. Takže pokud těch vítězství bude mít víc a víc, tak ta atmosféra v tom týmu se vlastně dopředu střádá do toho šuplíku, ze kterého potom třeba tahají v momentě, kdy najednou se jim nedaří, může to být třeba za půl roku a tak dále. Prostě je to krásná pozice sportovce, který vlastně od mládí dřel na to, aby se do téhle pozice hmm. dostal. A teď si to logicky užívá. A samozřejmě je hezký to, co si říkal ty, Martine, že tím baví i diváky. Hmm. Já si myslím, že fakt je hrozně málo lidí, kteří jsou třeba naštvaní, že ta dominance je takhle velká, že naopak si to ti lidé užívají. A samozřejmě pořád je tu spousta možností pro třeba vítězné úniky. Máme tady krásné příběhy, třeba Žiliena Ala Filipa, který vyhrál tu jednu etapu a vlastně svému parťákovi z úniku poté přišel poděkovat do autobusu, přinesl mu v krabici od pici vlastně svůj dres, což pro toho mladíka je jako nádherná fakce za to, že pro něj bylo krásné, že vůbec mohl s Ala Filipem mm. etapu domin, jakoby, projet a v tom úniku vlastně si zahrát, ale zároveň potom, když ukáže takovýhle šampion, kterým Žilien Ala Filip pořád samozřejmě je, tak když ukáže tuhletu, tuhletu přátelskou tvář, tak to je strašně hezký. Stejně tak, jako když tady Pogačar třeba po vítězné etapě daruje vlastně trikot, trikot, růžový trikot a brýle zase tomu druhému. Nebo jestli to bylo v obráceně včera, možná, že to bylo pro vítěze právě. Ano. Už mi tady píše kolega Mirko Vasič, tak přerušujeme kilometry Jiřího Ježka, nebo respektive nepřerušujeme, ale teď dostane prostor v našem vysílání mistrovství světa v judu. Kilometry Jiřího Ježka. Tak a my se teď můžeme, pánové, pokusit nějak volně navázat, jako by se nic nestalo. Přejdeme zpátky od juda k cyklistice. Martine. Giro d'Italia, cyklistický závod, který podle mě v posledních dnech nabral vlastně takové zvláštní Takové zvláštní nové kouzlo, tím, jak se znovu dostali cyklisté do nějakého nepříjemného počasí. Už to tady bylo loni, kdy vlastně sever Itálie zachvátili povodně, byly tam ohromné deště, znovu se musela měnit kvůli sněhu v některých z horských pasů trochu trasa. A teď to je tady zase poslední třetí týden, znovu do Alp a znovu Jirko, nesmírně složité. Těžké podmínky a sníh v 2000 plus metru nad mořem. No je to těžké, hlavně pro ty závodníky, kterým vlastně v tom závodě už o nic nejde. Hmm. Jo, Zvlášť pro ty lídry na celkové pořadí, kteří třeba doufali, že budou aspoň do pátého místa nebo aspoň do desátého místa a dneska jsou třeba někde na nějaké 17. 18. příčce, jsou vlastně lídry svých týmů, ten tým tam jede s nějakým nadšením a teď vlastně ještě čeká jeden týden necelý na to, aby, nebo vlastně už zbytek toho týdne, na to, aby se v tom letom počasí o něco pokusili, ale vlastně vědí, že v tom celkovém pořadí vlastně už téměř šanci nemají. My můžeme mít jako Češi radost z desátého místa Jana Hirta, aspoň tedy v současné době, on tam tak osciluje okolo té desítky, je vždycky hezké, když na té výsledkové listině jako máme tu českou vlaječku na té první stránce, já z toho mám radost a já si myslím, že pořád je to skvělý výsledek v tom celkovém pořadí. Na to, že on zase úplnou podporu toho týmu nemá, bylo to vidět na tom, že třeba Ala Filip si dokázal dojet pro tu etapu, jel pro ní ještě jednou, skončil na druhém místě, takže on ten tým je spíš v té loterii jako vystřelím a uvidím, co zasáhnu. Ale myslím si, že Honza Herci jede to svoje, že chce udělat nějaký dobrý výsledek. Přece jenom letos mu mám pocit, končí smlouva v týmu, takže hmm. je to i vyjednávání. Takové trošku o tom o jeho budoucnosti. A a co bychom za to dali třeba před několika lety, když bychom měli závodníka na Grand Tour v první desítce? Mně, Martinek, k tomu, co ty si řekl, napadá jedna věc a potom ještě druhá věc, taková obecnější. Když se zastavím u toho počasí, mně to přijde už jako takový ten internetový mem. Stelvio je tam zařazované rok co rok, připomeňme, to je průsmyk v nadmorské výšce plus 2700. To opravdu není nic mimořádného, že tam v květnu je sníh. To je jako, když budu hodně hodný a jako, Optimista, tak je to 50 na 50. A přijde mi, že už s tím vlastně všichni tak nějak počítají. Ono se to oznámí, že tam Stelvio bude. A vlastně už v tu chvíli, kdy se oznamuje, tak musí být podle mě známá nějaká, nějaká trasa jiná. Letos to bylo trošku takové neúplně komunikačně zdařilé, řekl bych, protože vlastně se o tom spekulovalo, kdy oficiálně Stelvio vyškrtnou. Pak když ho vyškrtli, tak vlastně jenom udělali odbočku o nějakých 200 metrů výškových do Švýcarska trošku rychleji. Ale ukázalo se, že ani to. To není vlastně řešení pro tu stávající situaci. A vlastně potom ta celá etapa, kdy se původně přestal vyojet, mělo. E ta byla strašně špatná. To se opravdu té organizaci RCS a při komunikaci si jezdci vůbec nepovedlo, protože vlastně začal televizní přenos, mělo se odjet, ale neodjelo se, všich, bylo to celé zmatené, bylo to opravdu hodně italské, nakonec se to tedy objelo, jezdci to objeli v autech a v autobusech a ta celá etapa byla zkrácená a vypadala úplně jinak, ale přišlo mi zvláštní, že takhle si pamatuju, že jsem loni kritizoval Vueltu, tam na začátku to bylo organizačně šílené, ale přijde mi strašně zvláštní, že takhle velký vlastně jakoby až v ten den té etapy definitivně řešil, odkud se pojede a kam. A ta obecná věc, už to řeknu jenom krátce, je, že to potom vybízí k úvahám. Samozřejmě ten termínový kalendář je dlouhý, je tam spoustu věcí, obzvlášť v olympijském roce. Ale jestli to Giro někam neposunout, nebo ho třeba neprohodit s Vueltou, protože tohle není napevno, to minule, bylo, ten, ne, minule v minulosti, to bylo třeba obráceně. A je to otázka, jestli v září se péct ve Španělsku versus teď si nemoc na 100% užít do Komity, které osobní vsuvka za mě jsou absolutně fantastická prostě destinace na jízdu na silničním kole na světě. Tak jestli si ji náhodou neužít naplno, třeba v červnu, než, nebo v září, než, i když vím, že v září to může být už taky zase se sněhem. No je to těžké. 2700, když chcete jet na kole, tak nemůžete čekat, že tam bude jasno. No, zvláštní myšlenka, možná trochu přelomová, Jirko, vrátit Giro do chvíle, kdy vlastně i lyžaři ze své pracovní zkušenosti vím, že říkají, že v oblasti srpna a září je minimum srážek. Hmm. A je to vlastně období, kdy oni vědí, že není sníh, kvůli tomu lyžaři odjíždějí na jižní polokouly, aby tam mohli trénovat. Takže to je chvíle, kdy se ostatně, trvá, kdy se ostatně koná i Stelvio Bike Day na začátku září, tedy že se předpokládá, že jednak nebudou strážky a jednak, že tam bude jakž takž příjemno při tom výjezdu na Stelvio. No, musíme říct to B, že je to Giro d'Italia, není to Giro di Dolomit, že prostě musíme počítat s tím, že se také půlka toho závodu odehraje na tom klasickém Apeninském poloostrově, kde v tom srpnu zase jsou téměř 40 stupňová vedra a ti závodníci by úplně stejně protestovali mm -hmm. proti tomu, že musí odjet 210 kilometrů dlouhou etapu někde po rovině, jo? takže v tom, v tom, obrovském horku. Takže tohle to je prostě na zvážení, samozřejmě logické to je, já si myslím, Yeah. Uh -huh. kořením toho závodu jsou ty kopce a je škoda je neabsolvovat nebo je absolvovat v takovémhle počasí, protože to nebaví ani fanoušky. Je to samozřejmě trápení pro ty závodníky, spousta z nich si odveze nějaké nachlazení, které potom vyústí v to, že třeba nebudou moci jet Giro, nebudou moci jet Tour de France, nebudou se moci zúčastnit třeba, já nevím, i olympijských her. Je to škoda, protože ta příroda je tam nádherná, ty krajiny, ty, ty panoramata jsou, jsou prostě vybízejí k tomu, aby se tam ty diváci sešli a i u té televize to, co dělá třeba Tour de France krásnou, jsou ty záběry v televizi a tak dále. Takže tohle to je nazváženou, musí tam být komunikace mezi organizátory závodu, mezi tou agenturou RSC a třeba mluvčími těch jednotlivých týmů nebo, nebo prostě nějakou tu profesní organizací závodníků. Jan Herd zmiňoval to, co si už před chvílí nakousl. A sice, že když on by třeba chtěl někoho k sobě, kdo by mu pomohl v kopcích anebo na rovinách, když by on chtěl někoho, s kým se třeba protlačí více dopředu, takže byl i on třeba za zadním kolem, tady je Pogačera, takže on tam vůbec nebude puštěn. Hmm. Že on vlastně je rád, že v uvozovkách vlaje na chvostu po každé té skupiny, že pokaždé, když vidíme z televizní motorky, že je Jan Hirt ve skupině, tak zpravidla vlaje na druhém, třetím místě od konce a po každé to vypadá, že je tam tak říkajíc za oči, ale on tam je vlastně v uvozovkách na schvál proto, že ty týmy ho tam nepustí. No tak je to samozřejmě o nějaké hierarchii mezi těmi závodníky, je to i o tom jménu, oni ho znají a oni dobře vědí, že je trošku jakoby pro ně riziko nechat mu volnost, nechat to třeba z té úzké skupinky odjet, protože najednou by mohl mít dvě, tři minutky, už to předvedl několikrát, takže oni si ho na jednu stranu hlídají, ale pořád ještě nepatří mezi ty jména, jako je Dani Martinez, Geraint Thomas, a nemá nemá tu, uh, tu, podporu těch ostatních. Kdyby s ním tam přijel Ala Filip hmm. a to místo mu udělal, tak ho tam samozřejmě nechají. Ale Žilin Ala Filip má zase svoje zájmy. Je to, je to strašně jakoby, těžký tuhle tu pozici si vydobít. Povedlo se to, já nevím, v tom profi pelotonu za poslední roky. Dobře, Jánovi Svoradovi ten tu pozici samozřejmě měl jako jeden z nejlepších sporterů světa. Zdeněk Štybar jako jeden z nejlepších klasikářů světa a Roman Kreuziger. To jsou tři jména, která mě napadly napadají z poslední doby, kteří tuhle jméno v tom profi pelotonu mají. Honza Hirt ho má také, všichni ho znají, všichni o něm vědí, ale prostě není to, není to ta top desítka, kde by řekli, ano, jasně, ty sem patříš, pojď a pojď tady klidně za tady je Pogačara. A mě upřímně k tomu jenom napadá, že Honza Hirt a vůbec nechci snižovat jeho cyklistické umění, opravdu on tam patří, on v té skupině těch hlavních favoritů dojíždí, jakmile je to těžká etapa horská. Tak on přeci jenom na to celkové pořadí spíš mi přijde, že ta jeho strategie, pokud by jenom čistě na tohle cílil, by měla být spíše trošku ztratit a potom jako se tam dostat tím únikem, aby ho pustili. V okamžiku, kdy jste na desátém místě, i když on ztrácí nějakých 12-13 minut, tak my jsme to viděli, oni ho prostě nepustí. Oni nepustili ani Romena Bardeta, který je sedmý a ztrácí na tady je Pogačara nesmyslných jako taky 10-12 minut. Oni už ho prostě nepustí. Když ztrácíte 18, když ztrácíte 20-30 minut, pak si můžete jet pro etapu. A pak se vám může stát, a viděli jsme to mnoho rád na Grand Tour. Že někdo, kdo je právě třeba 15. 18. tak jednou takhle ujede. Takhle Sepkus vyhrál v ULTu, Nikdo mi to nevymluví. Kdyby se nedostal do toho náskoku, pak si to ujel sám klobouk dolů. O tom jako o tom takzvaně žádná. Ale oni ho nechali ujet, protože ho podcenili, protože se ho nebáli. A Jan Hirt, pokud je takhle už na té hraně desítky, tak prostě pro tu etapu už ho nikdo ujet nenechá a už ho nikdo nenechá posunout se na páté místo. Protože proti němu, jak říkal Jirka, už pojedou ty týmy, které jsou za závodníkem na 6 sedmém, osmém, devátém místě už je to v zásadě nemožné. Navíc musíme připomenout, že po každé se tam může zvednout tady Pogačar, jako jsme to viděli, a i vlastně ze situace, která vypadala v podstatě nesmyslně a už téměř, téměř nedoje. Ditelně, snad jsem správně poskládal <laughs> slabiky, slabiky na Motolino, tak stejně tak si tady Pogačar dokázal v této etapě, ve které už měl pětiminutovou ztrátu, dojet pro celkové vítězství z té etapě. Nemůže si pomoct, prostě se nudí. Po zprávách budeme pokračovat. Světový pohár horských kol v novém městě na Moravě. Ty jsi byl Jirko obhlídnout trať, viď? No ono je to spíš tvoje parket a Martin, ty horská kola, ale já jsem se byl v neděli podívat na soustředění reprezentace juniorů a do 23 let a juniorek, abych nezapomínal na holky, samozřejmě, když říkám juniorů, tak myslím obě varianty téhle věkové kategorie a protože můj bývalý trenér Viktor Zapletal je zároveň trenérem reprezentace a protože ten světový pohár, který je hrozně důležitý pro nominaci na olympiádu v letošním roce, tak je zároveň v České republice, tak máme jako Češi takovou výhodu, že si mohou naši reprezentanti tu trať trošku oživit už dopředu, týden dopředu, takže já jsem se tam byl s nimi podívat. Musím říct, že fakt smekám obrovský respekt k těm našim závodníkům, ale samozřejmě asi ke všem závodníkům, kteří tam jezdí, protože ty technické úseky jsou pro mě jako nepochopitelné. Já jsem si s nimi vyjel jako nahoru na ten nejvyšší bod u toho stadionu a Viktor jim řekl, tak a teď si tady sjedete tu jednoduchou BMX pasáž a pak se sejdeme dole. A já jsem na něj koukal a já říkám, a já mám nic taky. A on říkal, no jasně, to je jednoduchý. A když jsem viděl první kládu a asi metrový drop a, a, skok přímo do kořenů obnažených, tak jsem to jako pokorně obešel, postavil jsem se tam a už jsem se jenom díval, jak oni to skákají a jezdí a míjejí ty stromy o centimetry. A... Já vím, že ty unioři jsou gumoví, jo, ale stejně jako je neuvěřitelný, co dokážou. Pro mě to je nepochopitelný a pak ty kamenité pasáže, takové ty rock garden a tyhle, ty, to vůbec nechápu. Já jsem viděl jedno tvoje video, to je zrovna v té pasáži, kde je sjest mezi stromy, mezi kmeny stromů, kořenový úsek a jestli dobře vím, oni tam jedou přibližně 60 km v hodině. No oni tam téměř lítají, než jako, protože každý ten skok je třeba pěti, pětimetrový, šestimetrový let vzduchem a dopadají přímo do obnažených kořenů, takže za prvé samozřejmě ta technika jim trošku pomáhá, protože dneska ty vzdy, vzdvihy vidlic a, a ty zadní stavby samozřejmě pomáhají ale jako to, jak to zvládají, je to úplně jiný sport, než, než, ta dráha nebo ta silnice a proto jsem byl rád, že jsem to mohl vidět. Ale bylo zároveň fajn, že jsme si pak večer mohli povídat i o tom nastavení té hlavy před takhle důležitým závodem. Já jsem se jim snažil říct, že samozřejmě je to důležitý závod, protože pro ně, pro některé z nich je to třeba vrchol sezóny, protože takovýhle velký závod v domácím prostředí, zvlášť v tom nádherném prostředí té té Vysočina arény, kde je vždycky fantastická atmosféra, tak to pro ně musí být vrchol a musí k tomu mít respekt, ale zároveň jako je důležitý k tomu přistoupit jako ke každému jinému závodu, takže nedělat žádné věci jinak, naopak najet na ten strojový systém přípravy k závodu, odstartování správně a pak jenom prostě chtít prodat maximum. Světový pohár v Novém městě na Moravě je to několika akce. Já musím říct, že tady si jdu tak nějak splatit svůj dluh, protože se tam vlastně jdu podívat poprvé v životě na horská kola. Strašně se na to těší, Martine, opravdu. Já mám horská kola rád, jenom prostě jedno nemám doma a nejezdím na něm a obdivuju, obdivuju, to prostě, protože je to úplně jiná cyklistika. Technicky se tam dějí úplně jiné věci, jak Jirka Ježek před chvíličkou naznačil. Víde mi to snad po cestě zpátky z Moravy, že bychom se tam na ten nedělní program zastavili. Strašně se na to těší to by snad měly být ty hlavní kategorie dospělých, obvykle to tak bývá, ale samozřejmě už ty předcházející dny rozhodně bude se na co, na co přijít podívat. Strašně, strašně se na to těším a jak na české závodníky, tak z těch hvězd, myslím, je tam tak nějak implikováno, že bude Tom pitkok, jestli se nepletu Puk Pítrse z té ženské části, takže jako kdo má aspoň trochu rád horská kola, tak, tak ať se určitě přijde podívat. Mě zajímalo, jestli máte nějakou pasáž, když se na to třeba byl podívat konkrétně na té trati, která ti přijde, že je komplikovaná, řekněme, až moc, nebo že se tam jakoby v té náročnosti horská kola v posledních letech výrazně posunula. Když si pamatuje například cestu Jaroslova Kulhavého k jeho olympijskému zlatu, tak tam byla hodně členitá trať ve Velké Británii na sever od Londýna kde on se s tím dokázal perfektně vypořádat, ale byla to zjevně uměle vytvořená trať. Tohle je vlastně přírodní lesní systém, dobře, samozřejmě několik kamenů je tam dodaných, ale vlastně celé je to utvořené přírodně tak, jak zkrátka les narostl. Takže to vlastně vypadá jako cross country se vším všudy. No ale těžký to je úplně stejně, protože vlastně tím, jak se tam jezdí už, já nevím, 10 let, možná ještě díl, tak ty kořeny jsou vlastně obnažené a ta trať se pořád užuje. Ono nemají to tak ve svých rukou naši organizátoři z té Vysočina arény, ale jezdí tam vlastně techničtí komisaři, kteří vlastně absolvují celý ten seriál závodů a oni tu trať ještě zúžili oproti loňskému roku, takže ty třeba ty stoupavé pasáže, které jsou pro mě naprosto nepochopitelné, že ti závodníci dokážej, dokážou jet do téměř kolmého stoupání a ještě přeskořeny. Tak vlastně tam, kde byla šance třeba v některých to oběd, já nevím, jestli se tomu říká expert climb tomuhle úseku, tak tam ty kořeny šly někudy oběd a oni tu trať zůžili takže prostě se opravdu musí stoupat přes ty kořeny. Mm. A to je pro mě naprosto nepochopitelný. A samozřejmě ty sjezdy, já jsem si chtěl podívat, jak ti naši mladíci jezdí přes ty šutry, které jsou tam vidět u těch, u těch vlastně podiových, nebo té stavby těch tribún, kde jsou diváci v lese. A pro mě to je neuvěřitelný, že prostě po těch kamenech oni najdou stopu a přejdou to téměř jako po silnici, jo a tam stačí každý milimetr uhnout na levo nebo napravo pravo a najednou narazíš do protipostaveného kamenu, rozřízneš gumu a končíš, což se častokrát třeba stane těm, kteří přejdou ze silnice jako Peter Sagan, jak se mu to stalo v Rio, tak tohle to hrozí samozřejmě každému a spadnou do tohohle, když se ti to přední kolo někde zablokuje, tak to asi jako nechceš. No. Mně k tomu, Martine, napadají zase dvě věci, když si to teď porovnával s Jaroslavem Kulha Vím Londýn 2012. Tak tuhle myšlenku už jsme tady taky říkali jako u každé věci, výrobci se vám snaží tvrdit každý rok, že ten model každý rok je úplně přelomový a úplně lepší než ten loňský, ať je to telefon nebo kolo. Ona to ne vždycky je pravda, ale když se podíváš na ten generační rozdíl deseti let a porovnal by si silniční kolo před deseti lety a dnes a stejně tak horské kolo před deseti lety, to na kterém měl Jara Kulhavý a jak vypadá dneska, tak to je neskutečný posun. A je to přesně tak, jak i říkal Jirka, prostě dneska ty cross-countryová kola jsou schopná jako sjet to, co před před 15 lety nebylo schopno sjet kolo na downhill. A prostě tohle, ten materiál je neuvěřitelný, jak se posouvá. To by asi zase dokázal někdo líp říct, než zrovna já, který se horským kolům tolik nevěnuje. No ale jezdci taky si myslím, že jdou nahoru, protože prostě od té juniorské kategorie ta profesionalizace prostě se vlastně celosvětově jako zlepšuje, zvětšuje, opravdu jezdci mladí e, řeší už dneska jako stravu a řeší regeneraci. A asi je to logické, že se to všechno posouvá tím pádem k těžším tratím a my asi jako fanoušci a diváci a posluchači z toho jenom jako těžíme a můžeme si to užívat, protože já, když se na to dívám, mám úplně stejný pocit to, co říká Jirka. Já nevěřím tomu, že takhle jedou. Co si myslíte o short tracku? Tedy tomu, kdy se teď vlastně snaží organizátoři i pořadatelé velkých závodů, ať už je to světový pohár Mistrovství světa, snaží nějakým způsobem dát tu ochutnávku, ale zároveň. Uh, už nechají jezdce závodit o body nebo o nějakou výhodu? Byla tam uh, výhoda, ať už postavení na startu nebo samotné body do světového poháru? Tak je to šance pro někoho, kdo třeba nemá tu vytrvalost, i když ono v hodinu a půl dlouhém závodě se ani o vytrvalosti mluvit nedá. Ono to cross country se pořád čím dál tím víc blíží tomu hodinovému cyklokrosu. Možná i proto tam třeba dominuje Tom Pitcock. Ale uh, samozřejmě je to šance a je to prostě pro ty výbušné typy možnost, jak se ukázat svým sponzorům, jak si udělat nějaké postavení v tom světě cross country a potom a třeba i to zlepšení té pozice na startu samozřejmě pomůže, protože v těch závodech ono to záváděcí kolo vypadá jako taková projišťka, aby si tam každý udělal nějakou pozici, ale já jsem ho jel a taky to není úplně jako jednoduchý. No a plus, plus mi to přijde, že je to taková tendence, která je vlastně vidět napříč sporty. Jako svět se zrychluje, mladí lidé neudrží pozornost, je to jiný formát vidíme to ve Formuli 1, když takhle jenom vytáhnu náhodný jiný sport. Asi je to tendence, no já za sebe vždycky jsem spíš takový ten konzervativnější člověk, tak já jsem vždycky pro, ale byl bych strašně nerad, kdyby se potom zase ztratila taková ta delší verze. Mě, já jsem úchyl, takže mě baví i sledovat jako pětihodinovou etapu na Grand Tour, tak já bych byl jako nerad, kdyby se to nějakým způsobem vyvinulo jenom v ty krátké závody. Nejseš úchyl, jsi Fanoušek cyklistiky. <laughs> Ale i já třeba jako fanoušek tenisu, tak já jsem hmm. rád, když tady vznikne zápas typu Mojit Isner, kdy se hraje do v podstatě nekonečného pátého setu. A i u tenisu, byť je. Tenis nepředvídatelný, tak se vlastně dostáváme k tomu, že se vysílatele snaží omezit dobu, jak dlouho ten zápas trvá, protože zkrátka potřebují mít něco předvídatelného ala fotbal. No přesně, ale vezmi si, že v některých sportech, teď teda odbíháme od cyklistiky, omlouvám se za to, se vlastně kvůli tlaku televizních vysílatelů vlastně měnila pravidla jako sporty jako volejbal nebo badminton, které mívaly ztrátu. A právě, že si vysílal ten zápas a mohlo to 10 minut být 7-7, tak už to dneska neexistuje. A je to samozřejmě ano, můžeme se bavit o tom, že volejbal může jít do 31:29 a tím pádem to taky není předvídatelné. Ale zrušilo se tohle, zrušilo se prostě to, že budujete jenom po vlastním servisu. A na. ten short track navíc dává organizátorům možnost vlastně už začít ten, ten závodní víkend v pátek. To znamená nalákat už diváky do té arény už v pátek, samozřejmě pro závodníky, kteří by se stejně jeli rozjet a museli by nějakou intenzitu do těch nohou vpravit před tím závodem, tak vlastně je to šance si za závodit a zároveň se rozjet na ten závod, který je pro ženy v sobotu a pro muže v neděli pro tu elitu. Já nechci, aby si věštil budoucnost, ale když se podíváme na to, jak se všechny možné sporty snaží přizpůsobit, dokážeš si představit, anebo máš nějaký signál, kam by vlastně ta cyklistika v Tomhle běhu a sledu událostí se teoreticky mohla posunout, na co by se teoreticky mohla zkrátit, přizpůsobit tomu, co aktuálně je, asi trendy? Já si nemyslím, že zrovna v cyklistice, a teď se bavím o té silniční, že je to nutné, protože nejsledovanější závod je Tour de France, hmm. který trvá 21 dní a každý den je 7 hodin v televizi. A ty lidi to baví a ty lidi se na to rádi dívají. To samé ty klasiky silniční. I když se dokáže člověk říct, hele, těch prvních 100 kilometrů na Paříž hrubé je zbytečné. Ale vlastně není, protože ten fanoušek cyklistiky se tam dívá i proto, že v tom komentáři si poslechne i to zákulisí, poslechne si historky z minulosti, poslechne si něco o té trati a ty lidi to prostě baví. Je to tak a já třeba teď jsem se zrovna díval na etapu na Giro od začátku právě proto, že ten začátek mě vlastně extrémně baví. Ta pasáž, která tam po každé není vidět, jak se jezdci snaží dostat do úniku, tak ta je pro mě třeba taky zajímavá. No a myslím si, že už tady dostávám informaci, že zase uděláme v dnešním pořadu kilometry Jiřího Ješka krátké judové intermenco, protože se znovu jde prát Lukáš Krpálek na mistrovství světa a tak slovo dostává Miro Vasič. Pokračují kilometry Jiřího Ješka, zbývá nám nějakých pět minut, Jirko, taky můžeme věnovat tomu, že se o víkendu uvidíme na jihu Moravy. Co je to? za akci, jak se těšíš? No, je to první letošní monument série Road Classics, já s toho mám velkou radost, protože to dává šanci milovníkům silniční cyklistiky zažít opravdu uh, uzavřené silnice, to, co vidějí třeba právě teď na Giro, doufám, že neuvidí to počasí, které teď panuje na Giro, i když zrovna teď jsme koukli na monitor a Únik už v té rovinaté etapě jede po sluníčku uh, i v té Itálii, takže doufáme, že to bude panovat ve Valticích, Valtice jsou taková, takové Toskánsko, Moravy, kde si mohou cyklisté užít závod buď na 65 km, anebo na 145. Není tam nic mezi, ale myslím si, že každý asi ví, do které té skupiny patří. My s Karlem pojedeme tu dlouhou. Já asi nejsem úplně jistý, jestli dojedu, protože my jsme na téhle trati před dvěma týdny udělali takovou oblídku s partou asi 30, možná se nám ta šlo i 50 lidí. A jako musím říct, že jsem najel 100 kilometrů na té trati, ten poslední okruh přes Klentnici jsem si nedal, a i tak jsem toho měl plné zuby, takže budu muset ještě asi nějak se psychicky připravit na to, že přece jenom 100 a 145 kilometrů je rozdíl. Jak ty se těšíš? Karla? Já se těším moc, musím stejně jako na ještě Jirko, naplánovat, abych startoval před tebou, abychom se aspoň jednou potkali, když okolo mě budeš projíždět. Ale pak mi došlo, že jak jsou tam ty okruhy, tak třeba se potkáme tam. No. Je ta, tahle ta akce je trošku zvláštní v tom, že se tam ten jeden okruh pojede dvakrát, dvakrát možná na jedné části silnice. pojedeme třikrát, těším se. Snad snad nám ví jde počasí. Snad se uvidíme s některými z našich posluchačů. Budeme rádi, když se k nám budete mít, i když nevím, jestli nás poznáte. Takhle pohlase, ale Jirku Ješka asi určitě ano. Poznáte nás, protože samozřejmě fanoušci nás sledují i na YouTube, takže už možná víte, jak vypadáme v civilu a jak budeme vypadat na kole, to se ukáže zvlášť po těch 145 kilometrech. Ta trasa je nádherná. Já fakt musím říct, že třikrát si projet z Pálavy, teda z Pavlova přes Klentnici do Mikulova. Ten kopec je nádherný a posledních asi 30 kilometrů vede po té hraniční oblasti kolem Valtic s cílem na Rejstně, takže to bude prostě nádherný finish téhleté klasiky toskánské říká se tomu tak, ale myslím si, že tyhle ty závody jsou fakt fant fantastická možnost užít si cyklistiku stejně jako třeba ten fenomén Lotap, kde vlastně je zase taková Takový dotek Tour de France. Ta leta se jede v červnu, takže tam asi budeme s Karlem taky. Budeme. Budeme. Dobře, takže. Já jsem všude. Tohle to <laughs> je fantastický. Na letap máte možnost potkat uh, hvězdy pelotonu, jako je třeba Zdeněk Štybar, byl tady Andy Schleck, uh, letos uh, přijede Alberto Contador, mm -hmm. takže tady je to taková ta spíš závodní část té fanouškovské, uh, toho zážitku cyklistického. Uh, ty road závody ty jsou zase takové víc na pohodu, člověk si tam dá kávu na občerstovací stanici v porcelánovém hrnečku, dá si výborný koláč a užije si tu atmosféru. Samozřejmě, můžete závodit a nebo si to se mnou projet úplně na pohodu. Teďko byli moji příbuzní na jižní Moravě a, a oni nějak si asi neuvědomili, že když jsou někde vinice, Aha. tak vinice nejsou na rovině. <hým> Vinice nejsou na rovině, tohle bych všem chtěl hodně zdůraznit. Tam, kde jsou vinice, tam samozřejmě počítejte s tím, že to bude nahoru, dolu, nahoru, dolů. Nemusí to být úplně hodně, ty kopce nejsou táhlé, dlouhé, není to stoupání na ještě na dlouhé stráně, na špindlerovku nikam tam, ale musí to být mezi vinicemi nahoru, dolu a jinak to nejde. A ty poslední pasáže, protože toho vína je potřeba hodně, tak samozřejmě hodně vína potřebuje hodně země a proto ty asfaltky jsou úzoučké, aby se moc neplýtvalo místem a po nich se pojede posledních 30 kilometrů, takže to bude bude taková, taková ta dvoumetrová asfaltka, spíš jako něco jako cyklostezka, ale tam už ten peloton bude tak rozdrobený, že každý si to užije za své. Mně už k tomu napadá jenom, že teď asi nikoho z našich posluchačů nebudeme lákat, aby šel pozítří, i když proč ne, pokud jste z Jižní Moravy a třeba máte ještě čas, ale do budoucna. Chtěl bych jenom říct, ať se lidi nebojí. Ono to opravdu může být, nebo že se, někdo se toho prostě obává v balíku, že se tam jenom závodí, že je to nebezpečné. Není tomu tak. Já myslím, že i ty letapy, i ten Road Classic se dá jet opravdu se svojí skupinou v klidu a jedete si to tak, jak vy chcete. Tak to je taková pozvánka od nás. Přidejte se k nám, pojďte si to užít. Takové byly dnešní kilometry Jiřího Ješka. Pánové, děkuji moc a těším se za týden. Těším se. Hezký den.